A my teď máme možnost se setkat s ústřední postavou jízdy králů, s králem Zdeňkem Jančou. Včera se ujal vlády, když složil slib: já slibuji vám na korunu svoji, že budu dobře panovat nad písničkami, tanci a lidovými kroji. Složením tohoto slibu se tedy ujal vlády. Je to žák základní školy ve Vlčnově, je mu 9 roků. Psáno o něm je, že je to sebevědomý akční chlapec, který neskazí žádnou zábavu. Věřme tomu, že to tak vydrží ještě aspoň dneska do večera, protože je to určitě veliký záhul pro chlapce celé odpoledne v koňském sedle. Je členem žákovského družstva hasičů, miluje tělocvik, matematiku, rád sportuje a byl členem kdysi už velice dávno jako malý souboru Čerešničky, protože tam v mateřské škole ten vztah už se začíná pěstovat ke kroji a k tomu dědictví kulturnímu. A tak letošního krále Zdeňka Janču doprovodí oproti minulým rokům, kdy ho doprovázela při tom královském vínku družina jezdců, tentokrát ho doprovodí vlčnovské družice. Přivítejme tedy našeho krále a společně s družicemi ročníků 2002 a 2003. Na mšu svatú zvoní, na mšu svatú zvoní, všetky pani na ňu idú. Všetky pani na ňu idú. Krom jedna tam nešla, krom jedna tam nešla. Aj tá do záhrady
Zatočila sa žohaj zraným koniem. Milá mu povídá, brána mu otvírá, je konec. Milá mu povídá, brána mu otvírá, aj pojeď, čo haničku. Máš nachystanú šaličku. Máš tanička nová, vaša dcera hodná, daj menej. Máš tanička nová, vaša dcera hodná, daj menej. Ja sem ti pravila povídala, když sem ti perečka kupovala. Červené, zelené, všelijaké barvy zakupovala. Červené, zelené, všelijaké barvy zakupovala. Ja sem ti pravila, pravím ešte, že sú ja pro tebe